Takže na zahledě, já jsem Michal 14 a tentokrát asi do mýho dalšího videa a v dnešním videu jsem si pro vás připravil sedmý díl z té úžasné hry, která se jmenuje The Walking Dead A New Frontier. Každopádně s ním je tady i pokračování vlastně minulé epizody, kterou jsme vlastně tady hráli. Minule jsme hráli třetí epizodu, kde jsme vlastně se trošinku víc poznali s Davidem, trošinku víc jsme ho poznali a měli jsme namířený do nemocnice, kde jsem to vlastně ukončil. A v dnešním díle se teda podíváme do té nemocnice, dozvíme se teda, jestli je Kate v pořádku, jestli to zvládne. Já nevím, proč mám takový malý instinkt, že tady tohle to Kate úplně nezvládne, protože to, co má u sebe, no to, co má vlastně ránu tu v břiše, tak to je fakt obrovská věc a nemyslím si, že s tím dokáže tak jako přežít zombie apokalypse. No a já jsem vám chtěl jakoby říct jednu fakt jako strašně zajímavou věc a to je to, že když jsme měli ten první flashback, který byl v tom Prescottu, tak jak tam byla vlastně ta Clementinka, jak spala, tak tam byl ten flashback vlastně, no a my jsme to měli s tím Kenem. Tady tyhle ty flashbacky můžou být tři, může být víc. Není jenom jeden vlastně s tím Kenem, protože to záleželo podle toho, jak jsme se rozhodli na tom konci The Walking Dead Season 2. Každopádně ten, který jsme měli, mi byl s Kenem. To bylo to vlastně, že Kenny přiletěl přes čelní sklo a tak trochu zemřel, protože ho rozkousali ti zombíci. Následně potom tam je další, kdy vlastně tam jdeme s Jane. Chvilinku si tam s ní povídáme, řešíme nějaké věci. Ona potom řekne, že musí na chvilku jít pryč. No a potom, co jí uvidíme, protože už nám to přijde trošinku divný, tak ji uvidíme oběšenou s těhotenským vlastně testem nebo něco takového pozitivním. Každopádně to je vlastně druhý konec. A třetí konec je takový, že vlastně jsme sami s AJem. AJ dáme do auta někde v lese, protože ho uvidíme, necháme ho tam prostě, protože zháníme jídlo. No a teď jsme vlastně to jídlo nějaký zháněli, a pak jsme se teda vrátili zpátky. No a zjistili jsme, že tam jsou zombíci, takže jsme se o ně nějak postarali. No a když jsme vytahovali AJ zpátky z toho auta, tak jsme si tam trošinku přiskřípli prsty, protože zombík do nás trošinku víc napálil. Takže jsme se tam přiskřípli prsty, AJ nám spadl na zem. No a díky tady tomu jsme přišli o prst. Je to vlastně jedna taková věc, kde vlastně v traileru, jak jsem si všimnul já, tak tam má Clementinka někdy jeden prst vlastně mimo. Takže to je vlastně ta věc. Každopádně já si myslím, že můžeme jít rovnou do toho, protože není jako vlastně na co čekat, protože tady tuhle hru mám strašně rád a mám strašně rád tady tohle z toho hraní, protože to je fakt perfektní. No a myslím si, že teda můžeme jít rovnou do toho, dámy a pánové. Jak už jsem řekl, minule jsme skončili vlastně u té nemocnice, takže mě docela zajímá, jak to tady bude dál probíhat, jak to tady bude vlastně dál jednoduše. A doufám, že nebudou žádný problémy. A tady máme teda tu Kate. David, Javier, Gabriel, Kate. Yeah, this place is like a resort. Check it out, Javi. Noodles in a cup. We need to get you some real food. Stat, turn you into a soldier. Javi, I'm glad you're okay. To jo. Jasně, že jo. You know me. I'm always okay. Damn, it's good to have you back. Look at this family. Look at my wife. Isn't she the most beautiful woman alive? Come on. With the lights off, you could mistake me for a walker. I have to agree. The key word being alive. Gabe. What, you okay? My... Shit. I'll get the doc. Okay, to bylo trošinku. I'm fine. I just needed to talk to you alone. Okay, dobře. Tak jo, teďka si s náma chce popovídat, protože tohle to bylo nahraný. When I thought I was going to die, everything inside me screams to get away from here. These people are killers. And David? Yeah, I know what you mean. This place gives me the creeps. I'm glad to hear that. I was afraid you'd been won over by the security here. It's always been you and me on the road, Javi. That's how we've made it this far. Please, promise me we'll go back to that the first chance we get. This place, it's a cave.
cage. We can't let ourselves get locked in. I hear you, Kate, but we can't just turn our backs on this place. On my brother. Javi. We have to try to make it work. I used to say that about my fucked up marriage. Guess it still applies. Whatever. Just, please. Please don't leave me alone for too long. Dawson, huh? Feeling better? How you doing, sweetheart? David reported some pain. Jo, to je nějaký doktor. It's less now. Strange how it just comes and goes. Doesn't seem normal. She was rambling a bit. Yeah, I think she's delirious. Well, she seems cogent now. But it's nothing to be alarmed about. Pain often comes in waves with abdominal wounds. I'll give you something to take the edge off, in case it comes back. Truly superlative work. I thought I'd have to operate, but all she needed was IV fluids and some antibiotics. How did you find someone with skills like these? A wound like this kills 9 out of 10. Whoever did this really knows their stuff. That would be Eleanor. One of my friends you threw in quarantine. Well, she's no use to anyone there. We should let her out. I'll vouch for her. Agreed. I'll have Ava bring her here. I want to meet this Eleanor. I'm sure she'll be an asset to our community. You can't just cherry pick who you want. Why don't you let them all out? Can they all perform surgery on a dirt floor with a pair of pliers and no anesthetic? There's your answer. Javi and I have to go meet some people now. See if we can't prove he's worth a damn. We're gonna take real good care of you. Okay? Send my apologies, David. I won't be able to make it. Feeling okay? Fine. I just want to keep an eye on my patient. The others know my vote is with you. Come on. Tak jo, dáme, panové. Teďka se přesouváme teda pryč. Remember what I said. We meet these guys. Keep what happened to Mariana to yourself. Badger is one of my guys. And I will handle him. Jo. No a ještě předtím, než jsme vlastně ukončili to video minule, tak nám říkal, že bychom se měli seznámit s těma třema dalšíma lidma, kteří tam jsou, protože říkal, že oni čtyři, včetně toho Davida, vedou tady tenhle ten tábor. A pokud se s nima tady dobře neseznámíme, tak si myslím, že to nebude úplně nejlepší. Každopádně my se teda pokusíme tady tenhle to udělat co nejlíp, co můžeme. Přece jenom z tyhle hry se snažíme vydolovat všechno. A no, to je všechno. Tak jo. OK. Tady totální ozvěna. Ale jako... Nevím, no, nevím, co si o tom dostanu myslet. But it's all sugars. There's no substance. It tastes pretty, Clint. That's all that matters. To jsou další dva lidi. The brother. Javi, meet the guys. OK. Clint runs food production. The crops you saw, that's him and his people. Jones, our bridge to the outside world. She handles contact with other settlements. Pleased to meet you, Javi. I trust you've been treated well. I hope you haven't been handled too roughly. Some of our people left their courtesy with their old lives. Oh yeah, the cell you threw me in was totally 5-star. I'm sorry about that. We have to be careful. I'm sure you can understand. We were just about to eat. Clint was trying to convince me of the essential superiority of his cream spinach over my magnificent Black Forest gâteau. It's no contest. The spinach has real nutritional value. Javi, take a look at that table. You tell me what you'd rather put in your belly. Spinach from Clint's garden or a baked delicacy bite? Proč? Proč tady řešíme takový blbosti, pane bože? Jako, mě je asi úplně jedno, co tam dám. Můžu dát, že všechno vypadá lahodně. Everything looks so good, I want it all. So polite, David. You sure he's your brother? Can't trust a diplomat. Always saying one thing and thinking another. Please, make yourself comfortable. Okay. To uděláme. We value straight talk here, so please. Forgive me if I seem direct. We're usually pretty strict about who we open our doors to.
Your brother's word counts for a lot. Is that so? The three of us and Dr. Lingard make all the decisions here, so... Thank you. Yeah. People who choose to stay with us, they have to deal with us bossing them around. Mm-hmm. Not saying you wouldn't, but it can be an adjustment. Especially for the more independent-minded. There's no structure out there now. I always do what I'm told. Ask my older brother. You're gonna fit in well, Javi. I can see that already. When Joan and I met your brother, he was trying his hand at fruit. Fruit? We found uvidíme, jestli se tady dokážeme vlastně to. I helped him bring it back to life. Se tady dokážeme zůstat takhle. For as long as it lasted. What happened? What always happens. We trusted the wrong damn people. That's what led us to start this. Wondering what this fine piece of body art is all about? It's our litmus test for loyalty. I've seen that mark a few times. You probably saw it at the gates. Right, Javi? We all took it as a sign of commitment. It was a crude answer to a difficult problem, and it hasn't always worked. Please understand. We had a terrible winter just after we moved here. We lost a great deal. Loved ones who left holes in our lives. Protecting my people from that kind of pain, that's what keeps me awake at night. It turned me into a perpetual night owl. I know it's a lot to ask, but I never want them to have to experience loss like that again. I know how you feel. Seeing the people I care about suffer, it's a terrible feeling. I just want to shield them from it all. It's a noble aim. One worth fighting for. Jo, to jsou ti lidi. What are you doing here? I sent kteří tady trošinku jako jsou proti nám. Exchanged a few bullets outside our walls. Is that right? Is there bad blood between you and Max? Nothing that can't be worked out. I want to hear that from Javi. Let's just say I wouldn't invite him to my wedding. Yeah, I wouldn't fucking go. Good, because I just said you wouldn't be invited. Max, how did this start? Ježišmarja. Don't look at him. You have an obligation to tell the truth. Hele, tak ta všichni to tady ví. We caught him siphoning gas from one of our vehicles. Max. Sorry, David. I know he's family, but your brother's a thief. Is it true? Answer her. I was scavenging whatever I could find. I had no idea it belonged to you. If you just asked, we'd have given it to you. Ale nikdo tam nebyl, takže... That's not all. Rufus said Clementine ran his truck off the road just to break him free. Clementine? Girl we had trouble with in the past. You can always judge a man by the company he keeps. Running with that girl don't look good. I would say not. Well, let's judge you then. You got some colorful friends. So what if Javi met up with Clementine? It doesn't mean anything. We kicked her out for a reason, David. Now the two of them are thick as thieves. This is who you're asking us to vouch for, David? Seriously? You know we can't just open our doors to bandits. We're trying to build something different here. Something resembling civilization. Everything I did out there was to protect my people. That's more than I can say for you. I'm not sure what you mean. Javi? You have something to say? Okay. One of your people, some asshole called Badger, he put a bullet in a little girl, my niece, David's daughter. What? Damn it, Javi, I told you I'd handle it. No, David, this cousin fucking dirtbag has the balls to accuse me? He and Badger destroyed an entire town. That's enough. No. We need to hear this. Go on, Javi. Sounds like you've got more to get off your chest. They used tear gas. There was nothing left of Prescott when they were done. Badger did that. Not me. You were right there next to him. I tried to get him to stop, I swear. David, we warned you about getting your soldiers in line. We don't know all the facts. We know enough. She's right, David. You've lost control. I want them gone. All of them. Take Javi and everyone in the quarantine to the gate. Send them out with enough weapons to defend themselves, but no more.
We can't fight this. Not now. Kate and Gabe will be safe here, your doctor friend too. But the rest of you, you're gonna have to do what they say. I'm sorry. It's out of my hands. I can't leave Kate and Gabe alone. They won't be alone. I'll be here to take care of them. I can't help you now, but maybe I can down the road. Just stay alive. Okay? No jasně, protože ještě žijeme, tak to se postaráme přece jenom. Každopádně, tady tenhle věc, která se teďka dělá. Doufám, že z toho David nebudeme nějaký problémy nebo něco, ale museli jsme to prostě říct, protože musíme jim říct to, co by měli slyšet. Přece jenom nám tady nebudou nadávat, že jsme ti nejhorší. A musíme jim tady trošinku osvědčit to, co udělali oni, a ne, aby nám tady nadávali, co jsme udělali my. My jsme ten benzín vlastně brali jenom z toho důvodu, že jsme vlastně ani nevěděli, koho ten benzín je, takže jako nemohli jsme vědět, jestli tam někdo je, nebo jestli tam někdo není. Každopádně to už je teda asi jedno. A my jdeme teda tady společně s Ježíšem před bránu. Ale mají to tady fakt mega odzorně pozbrojený. Tak na popravišti, ty vole. David packed this. He did. They said. Start walking. Okay, to trošinku divný, ne? Walk. Eat shit. Answer my fucking question. God damn it, Harvey! Let go of me! Já nevím, vole. Let go! Jsi normální. Do not fuck this up. There's a settlement a few miles west of here. Don't come back. Tak jo. Máme s sebou nějaký teda věci. Okay. Seems your moment alone with David screwed us over pretty good. We trusted you. What the hell, man? Look, we're not dead. That's something, okay? Not yet, anyway. Zatím nejsme, no? Let's just see what they gave us. Knowing them, it's probably a butter knife and a stick of gum. They could have just shot us more than once. Oh, how fucking neighborly. Jako já chápu toho tripa, jasně, jasně, jasně. Jakože je na nás naštvaný nebo něco takového, že jsme ho zradili. Tady tyhle ty věci. What's that? Tady baseballová palka. Looks like a map. I doubt they give one everyone. A mapa. Ava did say David packed a bag. Why the hell is it tied to a baseball bat? Aby to vypadalo jako, že to je... Humor was always poorly timed. Jinak, no. Tak jo. Jo, a my jsme teda... tady? Okay. There's Richmond. That helps. But we can't go back there. Knowing where it is lets us know where we are. Tak jo. Like they're expanding. Some of these areas are marked clear. Tadyhle se něco fakt úplně velkého červeného. A tam asi máme namířený, protože tam něco bude. A nebo nám chtěl říct, aby jsme tam šli my a že tam bude třeba i on. Je to celkem i možný. Super. There. The end of the Little Dipper. No. That's the Big Dipper. To bylo takový takže 50 na 50. That's it. We need to go this way. What else is in there? Not a whole lot. A flashlight. Not enough weapons. No food. Ale tak ty zbraně se nám můžou hodit. Let's go. Když nám je sebrali, tak máme vlastně jediný, co máme, je tady tohle. Je to možná jediný, ale musíme se nějak ubránit. To je pravda, no. Prescott, Conrad, maybe Eleanor.
You won't lose anyone else. I won't let that happen. I'm gonna hold you to that, Javi. Jasně, že jo. Sorry, man. Rough day, say the least. I know you got my back, and I got yours. Of course. After you. Já vím, že když nám říkal, že máme chránit Konráda, tak to nebyla vlastně věc, kterou jsme udělali, protože Konráda jsme zabili. Ale tady v tomhle slovi nám můžeš asi věřit, protože jak jsme říkali my, tak další člověk už nejspíš nezemře. Ještě to tak asi nebude, protože nám vole odstřelí kamarády za chvilku, ale tak to je jedno. Jsou to prostě novohranicáři. Běží jenom tady králík. Tady pan Ježíš. Něco hledá. No a my se tady prostě potulujeme po nějakém lese. Já vím, jak to myslíš. Ono to taky někdy vypadalo. She was married to not you. I ain't judging, mind you. I'm just curious. What's the story? Johnny Bibi. Ain't my business, I know, but what have we got to lose out here? She's my brother's wife. She's family. End of story. Come on, man. You're not a dumbass. When it comes to these kind of things, the story never really ends. Not for everyone, at least. It's always a mess, ain't it? What's that? Who you love, who loves you. If they're one and the same or otherwise. You know what I mean? Yeah, you're right. Goddamn mess. And it never quite washes out. I know Eleanor told you that she and I were whatever we were, but that's over now. I respect her wishes. I really do. I just wish my heart respected mine. The fuck, kámo, ty stromy tady blikají trošku. Něco tady je v okolí. Ježíš, něco našel. Zajímavé, jak mu takhle říkají, něco líbí, nevím proč. Listen. Tell me that isn't what I think it is. About a quarter mile out. Heading the same way we are. But we can hit walkers any second. We better scoot. To tady bliká. OK, tady jich je celkem dost, takže bychom si měli dávat trošku víc pozor. A tady tohle se zvládneme, protože to jsme prostě my. Dobrá práce. OK. My to prostě bereme jako srandu, nebo já nevím. Tady tohle to budeme prostě jako úplně normální věc. A to, že se to stane, prostě fakt pro nás už celkem v pohodě. Tak jo. Jdeme, panové. Myslím si, že tady tohle to je v pohodě pro nás. Jakožto hlavní postavu, která tady tohle to zvládá úplně normálně. A teď nás tady něco chytne za nohu, vole, a nestihneme naši skupinu dohu. Tak pojď, kamaráde. No jo. Tady si aspoň můžeš trénovat svoje znalosti. Svoje zkušenosti nad tím, jak seš dobrý. Aha, teďka už to není tak bezpečný, co? Tak jo, pojď. Nádhera, dobrá práce. Tak pojď, Javiere. Tohle to není dobrý, ani náhodou. Tak pojď, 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 pojď. Třeba na někdo zachrání záda, ale tady tohle to nevím. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tak pojď. Nádhera, dobrá práce. Tak pojď, rychle se zvedej. Zbraň. O, tady je paní Klementinka. Dobrá práce, já jsem přece říkal, že se tady objeví v tu chvíli, kdy ji budeme nejvíc potřebovat. Ale myslím si, že bychom i bez ní zvládli. Každopádně. OK. Tak jo, jsem rád, že ji vidím, to je pravda. Zase nám tady blikají textury, a tak to je jedno, pane bože. I thought you were getting out of here. I was. The walkers are everywhere. I had to cover myself in walker guts to get away. Come on. We're heading to a factory nearby. Should be safe. I thought you were going to Richmond. New Frontier kick you out? Doesn't surprise me. Not one bit. Je to pod kontrolou, no? Under control. This is just a minor setback.
David told us a place to lay low for now. David? That asshole's still around? This is gonna sound really weird, but he's my brother. What? Je to tak? Možná se celkem divíš, ale je to tak, no. Supposed to be safe. Clem. You can't trust him, Javi. Proč? I learned that the hard way. I never wanted to need people again. But I had nowhere else to go. The New Frontier gave me this and made me one of them. They promised they'd help him. Hey. That turned out to be a lie. Ne, ne, prosím, ne. Já nevím, jestli jsem na tady tohle připravený, dámy a pánové. Tady tohle je další, třetí Clementinčin flashback, protože tady tohle je třetí epizoda. Myslím si, že to bude rozdělené na epizody. Ale mají to fakt pěkně udělaný, to se mi líbí, že to takhle mají udělaný. Každopádně já fakt nevím, jak tady tohle bude probíhat dál. A to jsou ti lidi. A my jako Clementinka se pokusíme dostat do toho jejich tábora, protože jsme totálně totálně vlastně zničení z toho všeho. Myslíte si, že nás uvidí? Je to i celkem riskantní tady tohle, protože nevím jako. A tady dala se nějaký člověk. Já spí. Dobře, dobře, dobře. Tak ho budeme ignorovat zatím. Okay. Trošku ho uklidníme. AJ, please. You have to be quiet. Nevěra, dobrá práce, Clementinka. Tak jo, pobereme tady nějaký věci teda. Vám co mi syn, vole, nevím co to kurva je, vole, ale pokusíme se to sebrat. Ale na první pokus, Hoši. Na první pokus. Komu? Jako AJovi? Bude řvat, to je blbost, ne? Hang in there, goofball. This is gonna get you better. Tak pojď. Nádhera, dobrá práce. Oh shit. Clem. Dr. Lingard, what's the matter with you? I'm fine. Clem, please don't. Takže my jsme tady v tomhle chvíli. That's the last of it. It'll be wasted on AJ. I told you. It could save someone's life if used right. It's too valuable to throw away. You selfish jerk. You'd let him die to save your drugs. Because they won't do a thing for him. I'm sorry, Clem. I tried everything. I really did. This will help him get better. Nothing can help your boy now. Clem, put the drugs back before anyone finds out you took them. You know what they do to thieves here. Nah. Jako, takhle. Na co potřebujete injekci, mě zajímalo. Jestli je to fakt jako nějaká důležitá věc, tak by jako jsme mu to mohli dát. Každopádně já nevím, jako. Tady tohle je celkem krádež. A tak jsme tady. A ti novohraničáři jsou pěkně hajzlové, podle toho, co říká Clementinka. Já nevím proč, ale tak já mu to něco dám asi. I have to try. Come on, goofball. I need you to be brave for me now, okay? Shh, see? It's not so bad. Tohle to bude hřefek prase, si myslím. Protože... What the hell is this? I told her it was a bad idea. No jo. You fucking high again? Jo takhle, tak on tady zhulnej. Before the others see you, deal with the damn kid.
What the fuck were you thinking? You were told those drugs couldn't help him. How could you be so stupid? So selfish? I had nothing left to lose. AJ was gonna die if I didn't. He's gonna die anyway. That waste? That'll cost someone's life down the road. Someone in this camp. Someone who contributes to our survival. Come on, David. She was just trying to help her kid. We helped enough! We should have left him out in the woods a week ago! But look! It's helping! It doesn't work that way, Clem. You bought him a peaceful moment. Nothing more. I wish I could tell you it would save him. But that's the reality. That's more than you did, any of you. That's not fair. You ungrateful little shit! We opened our arms to you, made you one of us. This is how you repay us? By stealing? By putting yourself before the group? You're done here. You broke our rules, Clem. Violated our trust. This was about his survival. So don't you dare judge me. It's always about survival. We have a better chance of it with you gone. Maybe we should give her another chance. Don't fight me on this, Paul. You know what Joan would say if she were here. I'm sorry, Clem. You brought this on yourself. Come on, AJ. We don't need this place anyway. Uh-uh. He stays. Uh-huh. You can't take him with you. That ship has sailed. Get out of my fucking way. Right now. Clem, he's in no condition to travel. Let him go, Clem. He'll only drag you down out there. Tak to je možná ten důvod, proč nemáme AJ celou tu dobu. Tohle je pěkně hnusný od nich. What about this? What was it all for? Don't forget, I'm one of you. Not anymore. Let her say goodbye. We owe her that much, at least. Fine. You heard her. To je hrozný. Say what you need to say, then you go. Please don't make me regret this. Come on, Clem. Clem. Oh shit. No, dáme pánové, každopádně nevím, o co tady šlo. Pokud byl AJ nějak nemocný. A jestli to třeba zahraničilo nějak se smrtí? Netuším. Ne, no tak. Netuším vlastně, jestli to bylo jako vážně, ne, vážně jako tak vážný. I thought AJ would be the one. Finally. The one what? The one who didn't die. Že on zemřel? OK. Ty krása, tak to moc jsem nečekal. That's what I get for trusting other people. Takhle to myslela, no. Again. Takže teďka je tady vlastně na vlastní nohy. A prostě se snaží přežít a nevěří ostatním, protože už s tím má špatné zkušenosti. This is what David circled on the map. Our smelly friends are back. To jsou ti hajzlové, kteří tady vládnou v levému místu. Každopádně my se o to dokážeme postarat, protože jsme to prostě my. A my jsme superoví, takže pojď. Nádhera, dobrá práce, tak pojď. Myslím si, že tady tohle to zvládneme, tak OK. Pořádně to tady zmačkáme, zmačkáme to kvéčko, znásilníme to kvéčko jako nikdy v životě. Ale myslím si, že jsme to zvládli fakt pěkně. Tady tohle to nevím. A pokud... No přesně tak, to jsem chtěl teďka říct. Takže musíme najít cestu dovnitř. Tohle z toho asi nepůjde, ne? Nebo půjde? Jo, půjde to, dobře. Takže můžu zkusit.
Pořádně pojď, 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 pojď. Ale oni jsou tady. Už jsou tady, ale fakt strašně rychle. Něco tam je. Něco tam je, musíme nějakou jinou cestu najít, zkusit. A nebo silou. Počkej, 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 to je třeba tady. Nebudu poslouchat, tyhle, na tohle nemáme čas. Tohle není dobrý, tohle není dobrý, možná nějaký poklop nebo něco takového. Tak ho nem, pojď. Tady můžeme, třeba tady něco bude, pojď, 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 pojď. Přesně tak, tady tohle hledáme. OK. Tamhle vzadu, jo, otevřeme to a pokusíme se tady tohle nějak zvládnout. Takže doleva, pojď, nádhera. A teďka tady, jasně, nádhera, super. Super, Javi. Dobrá práce. Teďka si to vezmeme rychle, protože to potřebujeme. Potřebujeme tady tu garáž otevřít nějakým silnějším způsobem. Ještě se tady vezmeme tady tohle to, přesně tak. Snažíme se, snažíme se. Už jdeme na to. Ty krása. Tak jo, jdeme, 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 jdeme. Musíme rychle, musíme hodně rychle, tady se on, prostě musíme se snažit. Všichni to vidí, správná hra, Clementinka je tam. Javiera snad taky. Tady pan Ježíš, snad taky, protože to je prostě úžasný člověk. No a pojď, Tripe. Jdem, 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 jdem. Tak ano, vypadá to, že jsme z toho vyvázli všichni zdraví, všichni živí, což je teda nejlepší věc, která se nám tady může povíst. Snad, pokud teda se ještě nedoběhla cutscéna, takže budu říkat, že je všechno v pohodě, ale nemusí to tak být, takže já počkám chviličku. Ne, to se prostě povede. Nádhera, super. Já jsem si myslel, že tady třeba Trip pojde nebo něco takového. Tak pojď. Pořádně do toho bouchni. Javiere, bouchni do toho. Nádhera, kamaráde. No jasně, tak to jsme přece my. To naše prostřední jméno, když tady řekneme. Ale myslím si, že by jo, že by to mělo vydržet. Teda pokud to nerozbijou to sklo, nebo co to je tamto. A tam jsou další lidi, nebo tady je něco? Je tam David. OK, to zní celkem v pohodě. Hej, co dělá? Kámo. Ona mu nevěří, protože udělal to, co udělal, a má k němu blbý zkušenosti. Já udělám tohle stejně. He has a son, Clem. Just like you did. The fuck? Open it. Super, nádhera. Teď jsme tady všichni. What the hell are you doing here? Ask your brother. She's trouble. Trust me. She's with me. I owe her my life. She told us some pretty rancid stuff about you, man. What did she say? That you left her to die. No, we kicked her out. A little girl, all alone out there. Do you think Mariana could have survived that? We had rules. Clem broke them. I would have done the same to anybody. She knew what would happen. Don't feel sorry for her. To anybody, huh? You broke the rules for Kate and Gabe. And I'll accept the consequences. Unlike her. Did he suffer? Please. I have to know. No. I wouldn't have let him. Aspoň, že tady to ono stavěkneš. I didn't have to worry about that. He lived, Clem. Počkej, počkej, počkej. He lived. But how? He was dying. Clem said so.
AJ bounced back. He was stronger than we thought. It was a miracle. Okay. That's great, Clem. This is good news. How am I supposed to believe you? Clementine, please, I'm telling the truth. Where? Where is AJ now? I don't know for sure. But he's in Richmond? Dr. Lingard took care of the boy. He'll know how to find him. Tak jo, to zní... To zní jako dobrý plán. Ale pokud nám lže, tak to není úplně nejpříjemnější věc teda od něho. Ale já si myslím, že bychom mohli věřit tomu Davidovi. And say goodbye. I don't want you to worry about Kate and Gabe. I'll take care of my family. Wait. They'll be safe with me. Wait. This is a send-off? You're just seeing me on my merry way. You think I want this? Well, you're not doing much to stop it. I don't see another way. Mm-hmm, perfectly. Shit, board it up. We need something to buffer. Something heavy. Tak jo, čím to zrazíme? Nějakou skříní nebo něčím? Jo, to by šlo. Tak pojď. Magada. Super. Perfektní práce. Wait a half second. Where'd you find this? Over there. Show me. Co zase je? To je něco důležitého nebo co? Bedna? What the hell is all this? Tady je sex nějak, tady je nějak strašně moc věcí, no? These could come in handy. Don't want to just take them, but I might be going crazy, but I think these came from Prescott. That's Hele. Phantom Punch. No jasně, oni nám to prostě zebrali a tady dali ty věci, které jsme tady měli. Like you don't know. Hey. None of this stuff was here before. I don't have a damn thing to do with it. We've only ever kept a few basic supplies here for scouts, for emergencies. Your people looted this stuff from Prescott, David. Come on, we can't know that. Who else knew about this place? Your outfit is the only one that gutted my town. This is bigger than just Prescott. There's spoils from other towns here, too. Mm-hmm. Towns I heard got raided a while back. There's stuff here from the kingdom. Who the fuck are you? Wouldn't be in this mess if you hadn't gone all trigger happy on David's family. Take cover. No jo, jsou to nějací hajzlové, kteří jsou s náma. Nebo s náma, prostě. Přesně tak, je to ten Max. You sure as hell are stupid, ain't you? Oh, Davide. Kamaráde, tady tohle se mi líbí. Last thing we need is people getting wind of all this stuff. Look at all this. Vypadá to, že David bude na naší straně a bude se s náma snažit se tady proti ním. Just glad we found some more smokes. That shit is the new gold. Shame you can't take it with you. No jo, pojď. David. I thought better of you, Max. I really did. David, come on, man. We're a unit. There's no need. OK, tohle jste pěkně hnusný od tebe, víš to? Tak jo, kamaráde, tady tohle se zvládneme. Tak pojď, jdem na něj. Zkusíme to tady nějak jako proto projít. Super práce, Chavi. Nádhera, teďka musím jít nahoru. Tak pojď. Dobře, tak ono, pojď, nádhera. Tady už máme další jakoby nějakou bitku, takže tady tohle se zvládneme určitě. Nasníme to kuvečko. Pořádně. Tak pojď, musíme se bránit, co nejvíc, co můžeme. OK, tohle to není dobrý, ne ani náhodou. Tak pojď. Ale tenhle to vypadá dobře. Flakneme s ním. Po hlavě, nádhera.
super věc. Javiere. Myslíš, že si to povede? Asi ne, co? Já tě nechci jako zabít, jo? A ty mě asi chceš zabít, co? Mhm, to je dobrá kombinace. Ty kráso. To se nestane, to ne, ani náhodou. Tak pojď, mám tady pálku. Ale asi nemusím, no jasně, jo, to jsem čekal. OK, tohle to není dobrý. Tamhle brokovnice. Tak pojď, pozor. Nádhera. Dobrá práce. Tak pojď ještě jednu. Ty kráso. To musí nehorázně bolet, ale víš co? Zaslouží si to. Zhoř v pekle třeba. Ano, přesně tak. She was a sweet little girl, just minding her own business. Not anymore. Když jsi takový frajer, tak jo. And fuck you too. Dobře, dobře, dobře. Jak chceš? Já ti tady udělám trošinku výlet. Get it over with. What are you waiting for? That's what you come. No. We gotta move. No point drawing it out. Tak pojďme. Jak se usmál? Nebo takovej ten jakože poslední. Nevím. Ne, to je divný. Už to dělat nebudu. OK, tohle to ne. Super, dobrá práce. Tak jo, teďka už je to u nás. Stop. Please. Tak jo, kamaráde. Raiding, looting, you betrayed who we are. You betrayed Richmond. Come on, David. This is Richmond. What's that supposed to mean? What's that supposed to mean? I ain't got nothing to say. There's no use holding out, Max. The best you can do is make things right. We weren't doing it without support inside Richmond. Joan was in on it. We did it on her orders. She said we needed it to survive. I wanted to let you in, but she told me you'd never go for it. I'm sorry. It is too late for sorry, you backstabbing shitbag. Please, don't kill me. I'll help you. I'll tell everyone in Richmond about this. I'll help you get back inside. Ty krása, nevím. Víte co, udělám tohle. Expose her to the others. Maybe he'll be... Thank you. Thank you. Dobře, myslím si, že bychom mu tady mohli ten život ušetřit. Třeba by se nám někdy mohl hodit. Ale jo, je to pro lepší pocit tady aspoň toho Maxe takhle uspat, aby nevěděl, co se děje. No a myslím si, že bychom to tady mohli ukončit, dámy a pánové. S tím neodpovídajícím oknem. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že bych to tady mohl ukončit. Doufám, že se vám tady tohle dnešní 7. video z té úžasné hry líbilo. Každopádně v dalším díle se tady podíváme dál, uvidíme, co se bude dít dál. Strašně mi tady ta hra baví, takže doufám, že i vás to baví. Docela mě i zajímá vlastně, jak to bude vypadat dál v budoucnosti, jak se budou rozvíjet ty další rozhodnutí, které jsme učinili. No a já už to tady teda ukončím, protože už to tady natáčíme fakt dlouhou dobu. No a my se vlastně uvidíme u dalšího videjka, takže zatím čau.